Zdraví vás Václav Švihlík, je 18.5. pondělí 2020 a tohle z toho kdysi bývala hospoda U Zajíce. Měli tady pivo Kinšpenský, pivovar Kinšperk, pivo se jmenovalo Zajíc. Takže jsme v centru Prahy, v Michalský. A další novinka je, že když jsem tady byl na uhelném trhu 1.1., tak bylo pivo u dvou koček za 80 korun. A od té doby jsem sem jako nechodil. Jsem si říkal, jako to nemusím, že 80 korun dávat za pivo. A dneska jsem šel okolo a bylo tam světlá kočka za 40 a tmavá za 35. Takže ty ceny spadly na polovičku. U toho černého ještě víc. Takže jako to je docela zajímavý obrat. No a pak vám ještě můžu říct, že dneska jsem byl někde, kde jsem si dal pivo z pivovaru Všerad. A sice nějaký májový. No to byla taková sračka kysela. To se nedalo. A pak jsem si dal jejich 12 nějakou. Ta taky teda nebyla žádný zázrak. Jako v životě už bych si asi Všerada nedal. Tak to je takový moje hlášení v pondělí večer, kolik je, bude 7 hodin za 10 minut. Tady to je restaurace v Cípu, zavřená samozřejmě ještě. Světlo na konci tunelu. Tady je nějaký opuštěný metařský vozej. Ahoj. No a video bude mít 4 minuty. Akorát jsem krásně došel na Staroměstský náměstí, tak chci to video tady ukončit. Takže čus bus, trolejbus.